Čau Wesley, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady jsem společně se svým bráchou Kubou. Jo, dobrý. A hrajem Fortnite, to jste si asi všimli. Jo, kam skáčem? Dobře, tak já skáču už. Ups. Tam je borec ty letěl s gliderama. Tam se stavěl nahoře. 161. A myslím, že mají snapy asi. Střílíme? Ne, radši ne. Už tam ten jeden už druhá. Toho druhého mám sejmout? Dobře. Top, co to? No, tak dobrý. Sejmě, já budu čekat tady. Jsem říkal, že mají snipu. Dobrý. Já mám bandeže. No, ty vole, teď chrát. Pojďme. Střílej. Dobře. Jo, mám ho u sebe. No, tak to je v prdeli. OK, tak jdem. Dej si bandáž, ne? Ty vole, to je dálka. Ne, nemám. To je jedno, pojď, jdeme. Ty vole, tady, dobrý. Já potřebuji bandáže. Ty vole, 21, no tak to už nedám. Dělej, házej! Ty vole. Jo, tak to je jasný. Jdeme. Ne. Tyjo, to už je tady ta zóna.
Ty vole, tak teď už to jde hodně rychle. Já mám taky poslední bandáž. Ne, je to noklo! Ne, je to noklo! Lezu, ty vole, to jde rychle, 50, 48, 46, 42, 40, 36, 34, 30, 24. Ne. Jo. Tak to byla halus. Ty vole, opět dáme do zóny, 15 sekund. Jdeme. No, tady umáš. A dělej, ale pojď. No tak já jsem mrtvej určitě. No nejsem. No někdo nás střelí snipu a je po nás. Tam je auto, vidím. Nahoru se staví. Ne, nestřílej, ne. Nahoře, za tebou, nahoře! Hajzl. No já to neukázalo. Ale zbývali 4 lidi, tak nevím. Ty vole, tady ten borec hezky padá. No a tak... Vyšlu tým baráku. Ne, já tam mážu ty pulzy. Ty vole. Tady! Já tady jenom skin, ale. No, tak... Je to skin nebo no skin? Je v tom. V tom baráku je. Ne, nechceš, tam si vem tam tu boltku. Tak tady je boltka. A co to je? A jo, to je huntinka, tak huntinku si vem. Ne, to je moje. Tak to vem, no. Ty vole, co děláš? Tady to máš. Yes. Thank you.
OK. Stav je už 147, jo. Jo, vidím, a na druhé straně se staví. Jede nahoru. Au, ty vole. Vůbec, z druhé strany, no, myslím, že ten týpek jde nahoru. No, skáče, skáče, nahoře! Ty hajzl. Hej, to jsou hajzlové, ty vole. Tak já myslím, že by to pro nás stačilo. A uvidíme se u dalšího dílu. Mějte se. Čau. Yeah.